Ahoj, já jsem Jupede a jdeme točit další díl Vytočím tě. A dnes jdu volat na zimní stadion, kde bych měl určit nové pravidla hry ledního hokeje pro příští následující sezónu. A jak to vůbec dopadne, na to se podívejte v tomto díle. No, dobrý den, Jupede. Prosím vás, je to zimní stadion, ano? No, já volám z hokejové svazu. Prosím vás, na příští rok, jestli už vám přišly nové propozice a nové pravidla. Já doufám, že jo. Tak to asi ne. Bo ne. Jestli to posílali na hokejový klub, tak tam to možná došlo, ale no. To posílali i na zimní stadiony. Jo. Posílali. Takže? No. Ale tím nic takového nemám, určitě. Nedorazilo. No, tak jestli mi potom řeknete mail, tak já vám to pošlu, ale nicméně jenom zásadní věc vám řeknu. Od příštího roku se mění to, jelikož si to rozhodčí vydobili, že chtějí taky střídat, tak jak hráči, že mají to, ty samé práva, tak vlastně od příštího roku nebudou pískat 3, ale budou pískat 4, jako jeden bude náhradní. Vždycky se budou střídat normálně, jako ve hře. No ne, v extralize tam budou dokonce 2 střídat, jo? Jo, ale v těch nižších soutěžích jeden, ale proč to vlastně zdůrazňuji a kvůli tomu volám, je potřeba, abyste kabiny pro rozhodčí jako trošku upravili, jo? Protože pokud tam byly předtím 3 a teď tam budou 4, tak ať tam mají dost židlí, nebo protože někde mají... Jo, vy to máte dost velké, jasné. No, říkám, tam třeba pro rozhodčí není takový problém, tam si jo. Myslím, že to v klidu. Jo, tak hlavně jenom ať na to jste připraveni, že oni tam prostě přijedou a pak hlavně, ať má i kde ten rozhodčí sedět, jo, protože on musí být připravený naskočit na led hned. Jo, jak jeden nebude moc, tak on ho musí střídat. Jo? Dobře, no, bude sedět někde, jako na zátresna nebo to? No, tam máte časomíru. Jasné, takže tam bude někde, jako jo. Jak je časomíra, tak tam by měl sedět a s tama bude vyskakovat. No to co na to teda zvědám. Protože tak to normálně nechodí do zrčí a teď mi to 3-2, jo, a tak to by mělo být ještě to, jo, tak to co na to zvědám. No tak oni to chtěli, jo, tak to budou mít. No, však právě. Ale tak jako oni zase, nevím, jestli se jim nezvýší odměny, jo, na příští rok, jo, takže oni určitě budou chodit v plném počtu teďka. Jo. Dobrý, no, tak uvidíme, co se z toho vyvine, ono se vždycky něco vymyslí a pak zase nějak jinak. No, přesně, tak, jo. Dobrý, tak hlavně, ať jsou připraveni, jo, a příští rok teda hlavně ty sprchy, ať tam mají nachystané taky a všechno. To tam je. Je v klidu. Takže a mydlo jim tam ještě nachystejte, ať tam mají, jo, už na to. Jo? Radši dopředu, bo on bude jezdit generál na inspekci, tak radši, ať je to nachystané komplet, jo? Dobré. Dobrý, tak jo, mějte se, na skle. Takže od příštího roku už nebudou 3 rozhodčí v první lize, ale budou 4 rozhodčí, protože jeden bude střídat. A v extralize nebudou 4, ale bude jich 6, protože tam budou střídat 2.